Dobré odpoledne, je pátek odpoledne a já už jsem nějakou dobu nenahrávala a jsem ráda, že mě sleduje Renča, která si toho všimla, že už jsem dlouho nic neudělala. Tak teďka to byl trošku fofr v tom mým nebi na zemi. Necítila jsem se úplně komfortně a asi dvakrát za tento týden jsem se bavila s Renčou z Besky, se kterou jsme se potkali na Jirkovi Letenkovi, a bylo to veliký pohlazení, protože to byla ta konverzace, bylo to sdílení úplně bez tlaku, úplně opravdu, že nás to házelo do klidu, do harmonie, a já jsem hodně potřebovala sebrat síly. Já jsem si uvědomila, že je to vlastně něco málo měsíc poté, co odešla Eliška, kdy já jsem si plně uvědomovala, jak jsem v tom svobodném plynutí. A to, že mi teďka tohle chvíli nebylo nějak těch posledních pár týdnů nebylo úplně nejlíp, tak to vlastně vnímám. Takže to jsou jenom zase hrátky ega, o které se nemám starat, protože ono mi chce vlastně jenom zabránit v tom spočívání, v tom plynutí. Takže to teďka vlastně nebylo úplně jako nejlepší, že jsem opravdu, že mi opravdu nebylo chvíli dobře, tak vlastně to znamená, že jsem úplně na nejlepší cestě. Protože když to ego prostě takhle zatlačí, tak je vlastně úplně jako na konci svých sil. Takže musím říct, že vlastně od té nemoci jsem jako cítila tlaky, hodně tlaky. A jsem moc ráda, že jsem si mohla pouštět Jirku, že udělal rozhovory ze země a že má na svých stránkách ty rozhovory. Protože jsem se k tomu vrátila a hodně mě to usazovalo. Ve středu se mi stalo, že posílala nějaké sdílení Barča Vajana a mě ty věci od ní prostě zahlcí. Není to ono. Tak, že jsem jí napsala, že cítím, že jak vypisuje a zahlcuje, že to není ona, tak si věřím. A nemyslela jsem to vlastně špatně, jenom jsem věděla, že občas, když takhle se jako vyjádřím, že to lidi nedávají. A o to je přišla ty pecka, že dost bylo samoty a opuštění nebo něco takového, a že ona se přeje hezký sdílení a partnera a nový lidi do svého života. A pro mě to byla taková pecka, že opravdu jako jsem cítila, že mi odešel, jako by mi odešla milovaná bytost z mého života. Prostě najednou jsem cítila bolest, smutek, jako když mi třeba umře pejsek nečekaně. Takže jsem si řekla, dobře, jako já chápu, já vím, co to je, necítit svobodu ve sdílení, nikomu to nepřeju. A úplně jsem jako cítila, že ona z našeho vztahu prostě životu saze a že jí prostě z toho vztahu odešla. Tak jsem se začala aktivně jako vytahovat, protože to opravdu jako bolelo, byla to pro mě jako pecka. Vzpomněla jsem si na ty slova z toho Řetilova, které mi říkal Jirka Ledvinka asi před dvěma rokama na podzim při prvních živých otiscích, že prostě v utrpení božská láska, po které touží mamu. Takže i když vlastně se kolem mě stahovaly mračná, tak jsem šla nakoupit, že jsem si koupit obrázky a vlastně pak úplně jako klid přišel s mojí tvorbou u klavíru. Pak mi ta Barča odpověděla znovu, že je rozhodená, že je různě ráda, já jsem napsala něco jako milýho. A vlastně jako kdyby jsme znovu najeli do těch starých kolejí. Že mě má ráda a že když moc sdílí, tak stačí jenom říct. A vlastně mě to úplně jako rozhodilo. Takže jsem nakonec po promluvě s Renčou musela Barči napsat, že vlastně pro mě to skončilo.
že mě to už jako rozhazuje. Jinak jako jít zpátky. Jsem to prostě pochopila, že ona odešla, že to respektuji a vlastně potom odpověď přišla jako, že úplně se míjíme v té komunikaci. Tak jsem chtěla ještě něco odpovědět a vlastně si říkala, je to pořád dokola to samé. Prostě jak jsem si pouštěla toho Jirku, tak jsem si uvědomila, že vlastně to pořád do sebe pouštím, to chci vyřešit. A že vyřešení to je vlastně momentem, kdy se tady jenom jako rozlížím, kdy přijde paní recepční, jsme tady prší a jsme tady zafuněný auto úplně prostě zapářený a holky, prostě je dobrá tutka. Tak jsem jenom chtěla říct, že už ani vlastně nevím co. Prostě jsem si uvědomila, že už jako kdybych znovu jako vypisovala dál, že to potřebuji jinak. Že furt to řeším. Furt to řeším. A prostě tak nic. Tak nic. A ještě mě včera volal Samuel a měli jsme podle mě aspoň hodinu a půl, jako dlouhý rozhovor. Ale i já vlastně se potřebuji jako výjmout. Já už nejsem ochotná jít do těch energií. A Barča mi napsala, že vlastně to, že jsem jí napsala, že ať si věří, že si pochopila, jako, že to vůbec, že ona si věří, ale že to je jako, že to jsem já, kdo si nevěří. Takže jsem to na sebe nechala působit, tohle z tu informaci, že já si nevěřím. A pak mi úplně se cvaklo, vždyť já ty věci jako vnímám. Já to jako vnímám tak, jak to je. Já jsem to jako vlastně navnímala správně. Aspoň jako pro sebe. A vlastně to, co jsem tý Barče napsala, já tomu potřebuji věřit. To, jak jsem to jako nevnímala. A pak se mi přihlásil pejsek a paní na ošetření na pondělí. Takže to bylo jako moc hezký. A už mi asi přijela paní recepční. Takže my se teďka půjdeme v Litomyšli ubytovat. A máme tady koncert. A my se tady ubytuje, potřebuji se s holkama ještě projít. Před koncertem nějak se jako oblíknu, nezala jsem jim jídlo, takže potřebuji zjistit, že jim potom aspoň nějaký rohlík nebo něco. Tak jo, tak já pro teďka skončím a zase se ještě přihlásím s nějakým videem. Mějte se zatím moc pěkně.